Otáz, co je to VHS? Probudil ses a visíš ze stropu. Jak se můžeš probudit, když visíš ze stropu? Před tebou sedí krabice kazet. Vybral jsi jednu kazetu, která se klepe ve tvých rukou. Nápisek na něj ti připomíná něco z vzdálené paměti. Najednou slyšíš divný hlas. Přehraj ty kazety. Zjisti, jak ses sem dostal. Všechno je propojeno. Však si to nepamatuješ? Kazetu můžeš vystřelit Géčkem. Jenom Géčko. Angeliko, dík za 17. Verene, děkuji ti. OK. Kdo dá 6666, tak to zdabluju. What? Johnny, ty jsi největší bejter na tomhle tom kanále. Nebo jenom vyhrožuješ, aby si měl prostě tu bráškovicu. Mášo, logni se na můj alt a pošli pod alt, pod anonymem 6666. Mášo, musíš zleva doprava, nebo jedno, v jakým pořadí to hraješ? Točka bráško a lásku chatu. VHSky jsem nehrál, aha, tak začneme touhle. Mountain View Primary School. Čet, taky máte takový čmuch, že když si prdnete, cítíte, jestli budete potřebovat srát, nebo jestli vám něco nesedlo, nebo je všechno v pohodě a jednou za čas si prdnete a je to smrad, tedy kdy to víc, to kur... Co jsem to začal číst? Hail to the king, baby. Karle, dík za 4, Kucaj, dík za 73, Kristus, dík za prach. Pásky můžeš vysunout kdykoliv Géčkem. Pomená tady jenom, jestli to... Lehce stlumím tu hru. Škola, protože to je war emoji. Nejlepší školní levely byly v Outlast 2. Posílám 6666. Hodně štěstí s vyšší násobilkou Johnny. A Géčkem můžu teda vysunout. Nejlepší školní level byl v Ready or Not. Wow. Alice, chceš si hrát v cabins po škole? Je to taková zábava. This will change the game of tag ever. You don't poof, they are already over. Škoda, že můj táta nestihl zmáčnout G. OK, če. Nejlepší horovka, která kdy vyšla bez čepice, je Granny. To protože rád mrdáš báby. Mám teda odevřít nějakou skřínku, nebo... Drž hubu! Chat. Můžeš tomu pustit soundtrack Life is Strange. To all of you American girls. Není to více her, je to jedna hra, hledáš spojitosti mezi kazetama. Tady žádnou spojitost nevidím. Vrať tu kazetu, druhá kazeta. Už jste sub zdarma, pingněte Agrarus, nikdo mě neping. Proč je tady někdo úplně nadržený s uživatelským jménem Klára v chatu a nikdo jí negiftnul suba? Protože tady primárně jsou gejové. Zamčeno.
Taky zamčeno. Klaro, stačí jen málo a budeme pár. Takhle někdo označte, jak jifně dejí toho saba. No jistě. Vítám vás. Já hádám, že tady někde bude klíč. Ale... Mám ho. Mám klíč, boys. Já jsem taky žena, Mr. Joker 92, ty nejsi žena. Dobře, ale co ženy, my ženy bez ženských kníků, Červona se vyloženě přiznala. Pre-played, smiley face, předem hráno. Kenny, dík za 5 darovaných. Ty vole, jasně, že to vede do sklepa. Bebe! Jo! Mám baterku, demente. Ty už se nebojím tvých trapných jumpscarů, kdy proskočíš skrz stěnu a běžíš hlouběji do tunelu. Co je? Pravým tlačítkem zoomeš. George Boomer a Alfred Raphael. George, posílám ti tohle z Lukru. V naději, že mě to tady nenajde. Kabin anomálie na plný lockdown. Hell, kdybych byl tebe, tak bych dal půl sonar dolů. High level security access code je 4142. Musíš mi věřit. 4142. Čepan, ty jsi 4142, ale budeme to potřebovat na nějakou další kazetu. Imho. Opice, to, co jsi právě napsal, tu pastu, kterou si použil, je jedna z nejdementnějších věcí, jakou jsem kdy viděl. Vojto, myslím si, počkat, co to tady je? Vojto, myslím si, jsi jeden z mála upřímných tvůrců, který dokážou zlepšit velké spoustě svých fanoušků den. Mockrát děkuji za vše, co děláš. Čili je to real zpráva, nebo za chvíli napíše Megalul, on tomu uvěřil. Chat. Díky na Nuk za 4, děkuju. Katanej, dík za darovaný, jo. Ok, takže tady už dál neprojdu, jo. Takže já potřebuji ten kód použít někde jinde. Vystřelit kazetu. A jdeme na třetí. Scepter Foundation. Kabiny nomily investorský brief. Teleportační anomálie. Jak to udělal? Takhle zní můj tinnitus, když se snažím usnout. Čtvrtá kazeta. Zvuky jsou otravný jak díra na ponožce. Já souhlasím, když je ta díra na ponožce moc velká, jak ti proleze péro druhou stranou. Co to je za zvuk? Scepter Foundation, tadyhle by mělo fungovat ten kód, ne? Tak
Tenhle frajer už to vzdál, bohužel. Už tady lítají mouchy okolo. Vložte disk. Ne, ten disk je v píči. Jak ho mám jako slepit? To ukázalo, kde byl ten klíč, že jo? Ten už jsem našel, ale... Tady je brokovnice. Ne! Já jsem odešel do jiný hororový hry a my stejně budeme hrát. Bro, nechceš si zahrát? Znám skvělou videohru, jmenuje se Buckshot Roulette. Double or nothing. No nic, tak zkusíme pátou kazetu. Proč je zacákaná krví ta poslední? Nebo to je gem? Cabin Anomaly. Zřejmě místo, kam dám ten kód? To říkám furt double or nothing, 6666. Johnny, ty jsi perfektní baiter, já bych tě obejmul normálně. Ale nikdo tady nemá takovýhle peníze, bohužel. Kromě mě. A kryptoinvestorů, který je ale, jdou na pradnetka zpátky. Tady prostě není nikde nic, s čím by se projít interakce. Ten klíč jsem našel, co byl na té fotce, tím jsme šli dolů do toho podzemí. Tam byl počítač a ten kód. Ten kód tady ale asi půjde do toho kompu, jenže tam je rozlomená ta disketa do hajzlu a já potřebuji někde najít nějakou disketu. Nebo místo, kde by měla být ta disketa. Nebo líp prozkoumat tu čtvrtou kazetu. Nebo... Už mě nic dalšího nenapadá, čet. To je furt ta stejná zpráva. V těch chatkách nic nebylo. A tam byl ten, to je video, to je přímo jako ten investorský briefing. Tady jsme našli ten klíč. No podle mě ještě půjde jít dovnitř tady, ale to budeš muset mít další klíč. Běž dál. Kam dál? Dál kam? Kam? Ty televize jsou šuplíky. No. Takže tam mají být další VHSka, zastav se. Běž dál, zastav se, naser si. Jedna věc, plakát, Vojtas. Tadyhle nemůžeš skočit. Ten komp teďko dál, co mi asi jenom zdá, ne? Ha? Zpráva je stejná, kód je takovejhle a takovejhle. Tady nic nenajdu, čet. Kurva, kde je progres?
4000 hodin, běž zpátky do té chatky, jsou tam skřínky. Musím najít tu flopinu, no. Určitě, určitě. Tady. Co je tohle? Neodevřít to nejde. To nejde odevřít. Má tady někdo floppy disk? Ty turbo kokoté! Ono to jde odevírat a za... Oooo, no jistě! Papír, anomaly security index, cabin anomaly, unknown vessel, foggy wavelength, no ice, infinite well, red mist, the looker, the blood is dry. A cabin anomaly je zakroužkovaná. On ho neviděl. Co? Tam něco bylo? Já jsem koutkem oka zahlídnu, že to okno je nějaký černý, ale nevím, tam něco bylo. Hail to the king, baby. Červený zelí, díky za 92 měsíců, slečno. Petás, díky za 22. Ahoj. Ahoj, čer. Ahoj. Polené, díky za 15. Access code, let's go. Use number keys to info. Kolik to bylo? 4142? Dáme lockdown do prdele a já vlezu do té lockdown reverty. Takže teď bych měl mít možnost vlíz do té anomálie, co je na té finální kazetě, ne? Podle mě. Hail to the king, baby. Oooo! Scepter Foundry. Vem si svoje dítě do práce. Nechci, protože je... protože děti jsou otravný, jsem chtěl říct. To je něco jako SCP. Venom! Hodil 11 měsíců. Venom! Vojto, myslíš, že je výhodný si koupit u tebe saba? Myslíš, že v dnešní době má to má nejlepší ROI a vrátí se mi z toho minimálně 10násobek? Ne, ale vrátí se ti z toho minimálně 10 záchvatů smíchu měsíčně, když si budeš říkat Vojta, ty vole, to je kokot. Vojto, si plní si teď koupit Bitcoin? Teď ne, musíš dělat dollar cost average. Žádná investice se nevyplatí, řekne někdo, jestli se vyplatí koupit teď, spíš jde o konzistentní. Ahoj, co se dneska bude hrát? Jak se máš, koblíšku? Ahoj, chat, jak se máte? Menší než 3 agrlov. Už je tady majitelka anime coffee. No jistě, o víkendu byla cinkatura prostě, teďko podle mě je tam plno konstant. Teď je furt plno, všichni tam chtějí zažít to, co jejich oblíbení streameři. Ahoj, Jemelíková, ahoj. Jak se směla? Nesál ti někdo na ocásek? Ha? Ok, tady je zamčeno. Já bych musel odemknout asi ještě tu cabin anomaly přes něco. Něco mi chybí, če? Možná mi nic nechybí. Jo! Já jsem zapomněl, že to je hororovka, jestli tady bude jumpscare, já zase budu řvát. Já konzistentně investuju tady. Správně, Johnny, správně. A hlavně nejenom investuješ, ale i bejtíš. Jako třeba, že když někdo hodí 6000, tak to zdabluješ, jsi takový frajer. Čer, kdo z vás by tohle to pro mě udělal? Výtah? Nefunkční. Nikdo? Správně, nikdo. U té chatky projdi ty kameny, to neukazovalo na ten klíč. U
ukazovalo to na ten, jasně, že to ukazovalo na ten klíč, proč by to neukazovalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 rovná se 9, 7, 65, 6, 2, possible combination. Fibonacciho poslouchnost ukazuje, dveře musí mít 6,2 metrů na vejšku, din, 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 boom. Ty vole, tak tohle je, hele, jako dobrý streamerský setup. Tohle je soundboard, jako měl Dr. Dre na Super Bowlu. Většina investorů taky nezajímá unmarked lokace. Dost možná ani neexistuje. Musíme přesunout jednu z cabins, Revolutionary Way of Transport, Alfred. Tohle nejde. Co tohle? Son of a bitch! Mám jít dolů. Kabina jedna, máme tu prochcané prostěradlo. Kabina jedna, prochcané prostěradlo. Jo! Já vám miluji synťáku výsa. Já miluji synťákový soundtracky. A i tu chatku jednu ukradli. Can't have shit in Ústí. Buďte aware následujících guidelineů. Když pracujete s cabin anomálí. Nenechávejte žádný objekty uvnitř chatek. Můžou způsobit fatální zranění při teleportaci. Zavřete dveře po tom, co odejdete. OK. OK. Easy. Já tady nejsem zaměstnaný, takže mi to může být uprdele. Co to je chat? Jdeme do jedničky, začneme u první. OK. Hej, nebudu muset dělat to kombo, co bylo nahoře na té tabule, že ne? Že byla nějaká kombinace. Já se podívám. Je, Tony Salieri, vítám vás. Ta prdel poznáš předově. Ne, no já tam nevyjedu znova. Nevěděl, ale ty jsi to fakt zapl z hororovku. Tak co teď? Jakoby buď můžu vysunout tu kazetu a zkusit jinou. A nebo se tady budu portovat do nekonečna. Nemáš chodit jako to anomálie na videu? No já nevím, ale já nevím odkud, kam on šel. On šel do trojky, ne? On šel do trojky a byl se ve dvojce. No, trojka, dvojka. Chat, now what?
Tak mám jít na další kazety. Já budu, zkusím všechny. Zkus se portnout, když jsou otevřené dveře, říkali, aby si je nutně zavíral. Není ta kombinace jen kód 4-1, ne, to nebude, to byl kód na to, to bylo do toho počítače. Jdi do první, pak zase, následně do druhý, pak do třetí, jako poslední do pátý. Počkej, to je doslova Fibonacciho posloupnost. Wait a minute. OK, chat, co teď? Co byla ta, jaká byla ta chajda? Cabin? Ne, to jsme viděli. OK, takže někdo říkal, že tady to ve skutečnosti neukazovalo k tomu klíči. Já si myslím, že to je píčovina, ale jsem ochotnej sem přijít a říct, mýlil jsem se, omlouvám se. Když jsi nechal otevřený dveře, tak se sportnuli nám. No to jo, ale já furt nevím, jakoby, jak se mám naportit. Dáme ještě instruktážní video, ta škola, tady můžu jít dolů, ale tam je akorát kód, kód jsme zadali. Vypnuli jsme to, aby jsme, ten lockdown, aby jsme tam mohli. Nech otevřený všechny dveře a něco se stane. Really toho? Čet, stane se něco? Já si myslím, že to ukazovalo fakt ten klíč a ten týpeček, akorát mi tady píče píčoviny. Myslím, že to stopro ukazovalo ten klíč. Proč by to ukazovalo něco jiného? To nedává smysl. Otevři je všechny, ale v jedný se zavři. Jak se můžu zavřít v jedný, když všechny mají být otevřený? Chat! To je jako probudit se mrtvej. Otevřeno. To dělám každý ráno. Jak se můžeš probudit mrtvej? Leda, že bys byl zombie. Kámo, tak to mě nenapadlo. Kurva, máš to fakt promyšlený, bro. Našli jí nezvěstnou. Tady zavřeli magneta. Aha. Tohle je můj mozek zevnitř, jako dutej. Mimozemšťani! Thank you.
Čet, návštěvníci nám nechali zprávu. Tohle je důvod, proč vás nenavštěvujeme? Já se nechci otočit. Jsi zpátky tu? Přijde tolik krve. Kdo z vás by se se mnou chtěl takhle venku pod stromama koukat jenom na hvězdy, ležet ve stanu a dívat se takhle na hvězdy s tím, co bych se dotýkal vašeho ptáka. Teda, ta poslední část není úplně jako povinná, ale... Tak tady se do toho někdo fakt zamotal. Počkej, to jsem já? Tak to se dívám na tvůj stream, smiley face. Obsah těchto pásek je velice povědomý. Připomínají ti místo, který je podobný jako tohle. Ale jak se chceš vrátit? Podle mých výpočtů 69x6 je 414 a Resident Evil Remake stojí 817, takže ušetřím 403 a to se vyplatí. No, až na to, že nevyhraješ, no, takže ušetříš hovno, ale jakoby... PCR tape, where of the day grow brill. VHSky se skurvily, pásky přetrhaly, všechno co zbývá je vzdálený vzpomínky. Šance na výhru je ale 50-50 u jakýhokoliv donatu, buď vyhraješ nebo ne. Jako to je pravda, no. Dokonce, pokud jsi Slovák, tak šance na výhru u donatu je 2:1, protože první střílíš vždycky blank. Jako to ví každý. XD. XD Omega Lul. To byla dobrá hra, chat, jako příjemný, ne? Ta jesta byla zadarmo, tuhle stu, ta jestu je má ke stažení zdarma, Buckshot Roulette je za $1.50. Shelter 1, oficiální guidelines. Nemluvíme o tom chodit ven. Aj, to jsme tady u nás na streamu. Nechodit ven, nemluvit o tom. Nemyslíš na to chodit ven. Tohle místo vás drží v bezpečí před věcma, které jsou venku. Venku je smrt. Venku je nic. Taky jsem tomu jednou věřil. Dokud se nestala exploze na povrchu. Hlouček, který se tady shromáždil, viděl všechno. A nikdo nebyl překvapený, když byli pohřešovaný další den. Aby lidi drželi v železné krabici, musí ukázat sílu. Ale zapomněli jednu osobu. A já to viděl. Je čas odejít. Ed Agraelus, kdy Elden Ring šéfe jinak zdraví. Fildo, dík za 60, vítej v točaléře. Elden Ring, uvidíme, buď po hororech, když budu mít chuť, si dá nějaký Eldenoš, nebo to. Levý klik a Ečko interakce, kvěčkem dropneš, options escape. Všechno, co potřeba, abych začal drillovat, je tady. Měl bych použít počítač. Jo,
Takže my se musíme provrtat pryč z nějakou post-apo vaultu, kde nás drží nějaká diktaturská, nějaký diktatorský režim. Fašistický. A potřebujeme to udělat dřív, než mě odhalej a zabijou mě. A všechny instrukce jsou tady na počítači. A musím je stíhat. Jinak mě ta hra netahá za ruku. Pome! Horizontal axis failed. Insert drill into casing for diagnostic report. Casing, casing. Tohle je casing? Tohle je casing. Tohle je casing. Vložte baterii. Tohle vypadá jako casing. Proč to nejde vzít? Tohle je casing. Tools. Další vrták. To je baterie. Tady nabít. 100%. Tak možná tohle. A odšroubovat to. OK, sem asi půjde nějaká tekutina. Modrá do modrý, červená do červený. Ale co? Jak ho mám dát in the casing, chat? Čer, má tady někdo 4000 hodin na vrtácích. Oooo. Oh, ještě takhle. Aha. A kam ho mám dát? Co je casing? Aha! Okay, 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 okay. All systems operational. Keep safe distance from casing. Když bude error, tak se to automaticky zastaví vrtání. Tady dobře, chat. Ty dveře za tebou. Jaký? Co to je za zvuk? To je lockpicking zvuk? All errors must be fixed. Tam není OK. Drill bit function. Co je drill bit? To je tohle. Takže to chce jináčí vrták. Jo, on se urval, já už to vidím. Jak to vyndám tímhle? Ne, tam je něco jináčího. Oni mě lockpikujou, já nevím, co mám dělat. Máš malej. No jich je víc velikostí. Aha. Aha. Co? Nejdřív upevnit. Aaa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 
Kurva, ono tam musí zůstat. Dobrý. Pustit. Zpátky. Řezat. Dělej! Čemu se sem dostanu a já umřu?
Trgestoviaři dělají maturitu. To nevím, jsem nikdy nedělal. Nevím, co je maturita. Když řešíš lockpick, musíš schovat do skříně nebo do koupelny. Ty žádná skříně ani koupelna není, ty vole, protože to musíš zvládnout na čas. Jsme v půlce a už to zase v píči. Battery charge, ok, to vím, co s tím. Dělej. A to je dobrý, tady aspoň vím, co a jak. Baterie je easy. Kapaliny, hej. Jak se mohlo, ty vole, tak rychle vybít 100% baterky, kurva, toto je iPhone, ty vole, operated, nebo co? Pomé. Já bych rovnou měnil vrták, no. To by řekl Apple uživatel taky, no. Pojď, už jsem skoro venku. Už cítím svobodu! Morpheus jí za 15, čus. Co je zase špatně? Oil level i coolant level, do píče. Co je za zvuky? Ty vám musím dole očrobovat. OK, červená. Modrá. Zavřít. Zavři se! On to nejde zavřít. Pojď. Dělej, vrtej. Pojď, ano, všechno je OK. OK počítači! Če, oni už se blíží. Pane hochu, oni už se blíží. Už jsou skoro tady, já je slyším za dveřma. Smělám. Počkej, cože? Lair... Co? There is no coming back. Ne. Jak Lair 2? Jak alert ne všechny? Ne. Já na to teď neuvidím ještě k tomu. Teď je docela červený, ještě ty barvy mi splývají. Ani nevidím, kolik procent mám. OK. Chad, Nailsink. Chad, kdo si nekouše nechty? Kdo si nekouše nechty, má rád rodinný drama. Co je špatně? Baterka, drill bit. OK, baterku dej nabíjet. A zatím vyměníme ještě i tohle. Tenhle. Nový drill, vložit, vysunout, hodit zpátky do bedny. Pojď, 4 minuty! Dělej! Výborně, pojď. Dělej! Už tady měl být 4 minuty, ty magy. Pouštěj to už! Ano. Drill! Jedem.
Penetrujte mě, mistře. Stíhá, jasně, že stíhá máš. Až já vím, co dělám, neboj. Aj. Oil a coolant level. Dělej, vem to. Stíhám naprosto bez problémů. Červená. Modrá. Zavřít. Zavřít. Hotovo. Vypustit. Vzít. Vložit. Analýza. Dělej! Drill. Chat! Rychle, chat, drill, olej, chladící kapelina, lepší čepel, rychle, baterie, dobrý, zapnout, bum, zapnout. Analyzovat, odsvaknout, druhá vrstva. Oil, coolant, baterie i drill. To nikdy nestíhnu. Baterka. Drill. Špatný nástroj. Tohle. Červený. Modrej. Dělej. Minuta. Dělej. Pojď! Nezasekni se, než se nesmí zaseknout. Pojď! Prodaš mi ty dveře, už se nesmí zaseknout. Pojď, už tam nemůže být další vrstva. Jenom... Kles! Pojď, dovnitř. Jsem svobodný, vy fašistický lůzeři! Jdu píchat holky a žrát ovoce a houpat se na větvích! To místo není takový, jaký vypadá. Žíží, mimozemšťané. OK, no, tak možná občas ta rebelie není úplně dobrá pro tebe. Čili to tady máte jeden velký osminohej důvod, proč nikdy nechodit ven. A teď tam je díra a ono to vleze dovnitř a zabije to všechny ostatní v tom bunkru GG. Porušil si karanténu a mělo to následky.
Producent, dík za 25. Call me uncle, dík za 32. Příjemná stresující hra, každopádně, velice příjemná. No nic, no. Jdu se najíst. Ej, vole. Co připomíná tohle slovo někomu, váš panelák? Je tady někdo, kdo se narodil před rokem 89, aby nám mohl říct, jestli je tohle realistický? What will you see from your room? What will you see? All I see is a wall. You know someone with a roof and rats, right? Really? Yes. So, where are we? I have no idea. Měl bych zkontrolovat střechu. Ty vole, on slyší něco o střeše a hned kal napadne. Kdyby to měli čeknout. Sportuješ ještě, nebo si už přestal, když se vracíš do starých kolí, protože už máš holku? No čekni moje dnešní, čekni můj Instagram a hnedka máš odpověď. Mně přijde, že sedíš ve stínu na předměstí. Mně přijde, že lidi svítějí a my stojíme spolu ve stínu. Humanitární pomoc od Havla, tady dole! Haló! Jak players? Ne, nebudeme proti sobě hrát Buckshot Roulette, že ne? Ne, ty budeš hrát lodě, ale na Žižkově. Zněl jasně. OK, takže jedna dlouhá. Dvakrát to, čtyřikrát to, dvakrát tohle, jedna čtyřková. Tak jo, začneme v midu. Pět. Počkej, a kde vidím jakoby, kde vidím písmena? A, B. Jsou písmena, proč tady nejsou písmena? A, B, C, D. A? Co? Kdy se to hraje? A jedna, Apes, spolu jsme strong. Musíš ty tečky, ne? Nemusíš, ne? No, to by bylo 5D, A, B, C, D. Jsi mimo ty tečky. Ale pro... Já to nechápu, tu hru.
3D. Zkusíme 30. 40. A ještě tadyhle pod tím, to je 5. Třetí řadu věb. Jo, to je pravda, tady něco zbylo. 3B. 3A. Proč jsem tam dal? Jo. A ještě zkusíme tady, to je 3. Jo, to taky. F. Ne, to je 3E. Vypadá to, že nic netrefil. Ty idiot. Já už mám zásahy, já už to vidím. Hele, tadyhle to je potopená budova. Jak complete miss? Administration. I am very sorry. It seems there has been a mix-up. You are not supposed to be here. You will be evacuated. Oh my god, really? Yes. I just need to know which building you were in. Nah. It's building. Please thanks. Ty zjistíš, ty vole, pozici. On nic netrefil, takže ty dostáváš pozici. F9, to znamená devítka, tady jsou, jo. Tak to půjde tady tudy má nahoru. Teď zkusíme i F8. Tadyhle to je celá budova hotová. Tadyhle jsou dvě a možná to končí, možná ne, ale zkusil bych ještě 6C. A tadyhle bude podle mě ještě na 2A1. A co jsem dělal? Co jsem tam dával? F8 jsem dával. On říkal F9, že jo? Ne, to je tady. F9 je tu. 7C. Můžu zkusit, no. Double hit, nic. Hit. Nic. Ty mrtko. Dobře mě jako ty vole vypnul tu nejdelší budovu. To jsem mu já ještě nenašel. Tak, zkusíme něco, zkusíme tady. 4... 4F. F5. F6. Na tom papíře je kolik jich chybí. Co to updateuje? Ne, to je kolik je celkově, ne?
Nice, máme největší potopenou. Pětková je role. Plus to F9 je trefa. Trojky už máš všechny taky. Mám jednu jedničku, to je důležitý. Trojka je... Trojky jsou dvě hotový. Tohle je buď jednička, anebo to tady pokračuje. Zkusíme 5B. A tadyhle to byl zásah, takže zkusíme... 9I. A nebo nad to zkusíme 8H. A 7H. A ještě hodíme jednu random, třeba semhle, což je 6I. OK, něco málo jsem trefil. Sedmá byla blbost, trojky už máš. To je, jak mě likviduje. Pětkovou mám. Čtyřkovou, mám někde čtyřkovou. Nemám ani jednu čtyřkovou. Ano, aby jenom jedna. Kam se vejde čtyřková? Tady ne. Tadyhle jedině se vejde čtyřková, že jo? To nemůže být jinde. Tadyhle to je jediný místo, kam se může vejít čtyřková, kde jsem ještě nestříhal. Takže 3H. Dáme 2H. 4H. A 7L, jestli je tohle dvojková, jo. Počkej, nemůže být I, to je I. Tady se určitě schovává jedna redka. Dám 10, jo, tohle je 10. Trefil jsem 3, všechny 3, takže buď to je nahoře nebo dole, je ta čtyřková. OK, a co Double or Nothing? Dobrý hry, každopádně mají jako pěknou stylizaci, zajímavý nápad.